Michala. Tady zase nastává situace, spoustu lidí. Nemám rád lidi. Hle, dědo. Nazar, dědo. Poznáš, co to je? Já nevím, to je, jsou nějaký sluneční hodiny, ne? Tuhle z toho. Tam ještě velká ty kola. No, jdem dál. Hele, co tu máme? Co to je? To je, jak říká jeden youtuber, popelářský auto s botičkama. Nenažranýho kolegu, ty vole. Už bere druhý pitlík. Já teď jsem si mám rozbil hubu na schodě. Jsem vyrazil dneska dopoledne. Je. Teďka je 10:45. Protože potom tady bude turistů tři prdele a na ně nejsem zvědavej. Ale už i tak je tady dost turistů, takže no, jestli to poznáš, se před náma, tak tady máme nějaký most přes řeku. Tak se jdeme na něj podívat. Uvidíme, co turisti na něm vidí tak záživnýho, že na něj musí lézt. Ale nespadne to, ale jak půjdeme procházet. Větnamky. No, tak jsme tady. Tři prdele kostek na zemi. A tady, pozor, to nebudeš čekat. Voda. Dobrý, viď? A tam je víc vody vzadu. Míň vody? Víc vody. Míň? Víc. Jdeme se podívat tam, kde je víc vody, ne? Hele, holub se hre na hlavu. Víš, že to nahoře? To je sráč. Tady bude fotografování. Hele, tady je víc vody. Hele, labuť. Labuť se snaží spáchat sebevraždu tím, že si potápí hlavu do vody. Myslíš, že se jí to podaří? Já myslím, že ne. Bacha, další focení, ano. Máme ho, výborně. Víš to, tamhle to vzadu? GoPročko moc nepřibližuje, ale tamhle to vzadu. Víš to, jo? Až tamhle úplně. Tamhle, ještě za tou sochou. Ještě vydrž, tamhle. Tamhle to. Tak to je hrad. A katedrála. Nějakýho víto. No, tak. Jsme tady, já tady nic záživného nevidím na tom mostě. Hele, loď.
Úžasný, jak se otáčí, co? Tam nemůže, pač je tam jez. To je jasný. No a tuto je z té standardní Prahy asi všechno, bych řekl. Protože určitě nechci natáčet nějaké posraný video, které jsou památky pražské, které si může každý z vás navštívit sám. A teď se podíváme na takovou tu Prahu, co lidi moc neradi vidí. Tak, začíná být večer. Jsem na Václaváku. Začíná být večer. Jak jsem říkal, chtěl bych to pojmout netradičně. A to tak, že večer na Václaváku se dějí zajímavé věci, nebo v noci. Byl jsem tady už dopoledne, jo. Bolí mě nohy jako svině. Každopádně. Teďka se jdu navečeřet. A chvilku posedím, aby se ještě trochu ubyly hodiny, aby trochu ještě ubyly hodiny, protože je teďka 9 hodin večer. No a pak se koukneme na noční život na Václaváku, jak funguje, a ještě tady kousek, teďka se jdám přímo ke koni, tak po levé straně hlavní vlakový nádraží. A tam je temný park, takzvaně pražský Sherwood. A musíš být odvážný, aby si do něho vstoupil v noci. Znáš starý báje a pověsti o Robinu Hoodovi a Sherwoodu, ne? Tak uvidíme. Jdu jíst. Dar. Pěkně chicken. S hranolkama. Kleničkou kolou. No hele, než jsem sem ještě došel, tak jsem tady půl hoďky chodil, protože jsem hledal jednu určitou sortu lidí a nemůžu to najít, sakryš. Tak snad se to podaří. Uvidíme, jdu jíst, no, takže teď neruš. Čus. Si tady procházím, jo, po jídle už. A jako přijdu si jako v cizí zemi normálně. Protože tolik národností, co tady vidím na Václaváku, a tolik cizí řeči, že je štěstí, že slyšíš češtinu. Fakt úžasný. Jinak, hele, to nebude vidět, ale tamhle naproti, přesně tamhle naproti, tak jsou dva. Já nevím, jak to mám říct právě, aby se někoho neurazil, ale jsou tam dvě osoby, tmavé pleti, původem z Afriky, nebo z těchto východních států, jižních států, pardon. A Václavák je právě večer proslulý, už nemůžu mluvit normálně, proslulý tím, že tyto osoby, tak nahání tady turisty v Praze na různý hrátky do hotelů. A když jsem šel ještě na jídlo, tak jsem byl svědky, že šli přede mnou, já nevím, nějaká mamina s kočárkem a s dítětem a vedle ní kamarádka. A ne zrovna tu ty dva, ale tam kousek vedle, po mojí pravici teďka momentálně, tak na ně normálně pokřikovali, ne, ahoj holky, jak se máte, co dneska děláte, ne, a oni toho nereagovali, šli dál. A Praha asi v noci bude žít pěkně. Jinak tady, když se podíváš na toho pána u popelnice, tak to je jasný feťák. Momentálně se tam rovná alobaly. Ty používá vlastně na... nebudu na něj koukat. Ty vlastně používá na to, že si tam nasype, nebo dá si tam ty své propriety, perník a taky věci. Ze spoda si to vlastně zahřejou a natáhnou si to do injekční stříkačky. Ono to vlastně tou chemickou reakcí nějak, nerozumím tomu přesně, jo, jak, ale vznikne z toho ta droga, ten opiát, kterou si potom stříknou do žíly. Ale už je pryč.
Tak zar, chlape, jak dlouho jsi v Praze? No, to Miami, tykej. No, od asi 4 let. 4 roky tady už seš? Ne, jsem dohromady. Jo, od 4 let tady, jo. Je mi 32. 32 tě let, jak dlouho jsi bez domova? No, asi rok a půl. Kolik? Rok a půl. Rok a půl? Co se stalo? No, co jsem o bydlení kvůli tomu, že umřela máma. Aha. A mám, já jsem v oktobrně. Jo, jo. Takže proto máma umřela, tak dostala babička místo toho mě. Jo, to mě, když... pojď na stranu, hele, ať tady nepřekážíme. No, mají člověk, mám prostě, když je umře máma, tak má dějící. No, a ten člověk, tak prostě dějící nemá. Tak jsem dostal já, jakože musí to dostat zbytek rodiny, to musí dostat. Jasný. Já to božila nesmám. Jasný. To babička, tam je prostě moc nemusí, takže mě opravdu osmání. Takže v podstatě od začátku to bylo všechno na hovno, se dá říct, že jo? No, umřel máma, takže jsem kusel. Chápu, chápu. A taková citlivá otázka, co práce? Co práce? V životě jsem nepracoval. Nepracoval jsi? Byl jsi v base? Byl, no. Byl? Ublížení a zdraví, no. Ublížení a zdraví, nemám se bát, jo? Prosím? Nemám se bát, dal jsem ti tahle, vole, cennost ne, pro tebe. Ne? Nemusím se ti bát. Pro mě je rozhovor, pro mě je pivo. No to už si vyříte potom mezi sebou, to už mě je jedno, jo, chlapi. Hele, a za co pasy byl ta, za to ublížení na zdraví, to bylo nějaký těžký? Těžký ublížení na zdraví. Někoho jsi zmydlil? No, takhle, já jsem se adoptovaný a můj brácha byl jaký adoptovaný, oba jsem byl adoptovaný. No a můj brácha to se trošku chlastal, tak jednou takhle mě mám volá do práce a že byl můj brácha otce. Tak jsem prostě přišel z práce, jsem to zabalil. No, z práce jsem přišel, dobil jsem ho na vždycky na zdraví. Takže ještě na střední škole, jo? Nebo na učňáku v podstatě? Byl jsem, ano, nekočil, smůl. Tak to je pěkný. A jak... Neviděl. A jak se žije takhle v Praze? Jako, teďka musím nebyl podíš. Hrozně špatně? Není to kvůli tomu koronaviru, co je? Jo, no, je to ono. Když jsme byli bez toho, tak jsme boháči. Fakt? To každej, hele, to každej. Boháči, ale rozhodně bylo líp. Je vidět, že chodí málo lidí, jo, teda. Boháči rozhodně. Turisti, jako. Chodí lidi, ale... A úplně vlažní, úplně srdou na tebe. Srdou na tebe, jo. Přesně. Bojí se víc, jo. Jak kdyby se nebyl. Jasný. Ale kdy někdy máš den, kdy jdou dobrý lidi, máš den, kdy chodí dobrý lidi. Vojku zeren. Bez problémů. Dvojku za den vyděláš? Kolikrát, ale fakt? Teďkom... No, já nevydržím jsem... tak dlouho, ale... Ale kuk, já to má za pár minut. Teď to... Když mám 5 kg, jak se kláně, mám, mě to stačí. No, asi online hod. Jasný, a to vám dávají třeba se, po korunách, po 10 korunách a tak? No, právě kukrát přijde, že dostane člověk mankovku. Fakt jo? No jasný. Poč je to papír, že jo? Minule jsem dostal 1000 a to jsem nežebral. Já jsem se schovával tamhle před deštěm, ne? No. Tam. U toho nefám Langra, tam před deštěm, ne? Ti je frajer, malý brýle, takhle v noci, anglicky mluvil, takže jsem mu rozuměl, no jak měl vyměnit. To je jasný. A to je jedno. Proč jsem hrabal nějaký peníze? Říkám, že nám dá hovno, a to se říct, no dík povlať si ho, dík servízi. Jo. Jestli co chce, to je jedno. Najednou mi podává 1000 korun. Tak to je fajn, ne? Jo, jak ty vole, to ne. It's my last money, mám dobrý jeho poslední peníze. I give you, měta. Ty vole, si to, ty vole, debil. Umíš anglicky, jo, teda? To je fajn, ne? Takový fráze. Fráze základní, ne, nějaký? No, úplně ten nejzákladní. Jo, to jsme na tom stejně, to já taky, to buď v klidu. Ale hovno, 100% umíš líp než já, to umíš. Nikdy jsem se ji neučil, angličtinu. Nikdy jsem se ji neučil. Jako já to mě ve škole, ale taky jsem to neučil, a to byla chyba. Jsem všech, já na co někam nepojedu, a víš, a debil prostě, mladý, neklidnej. Je tady hodně debil. Turistů? Chodí tady hodně? Ne? Já vždy, tak občas slyšíš jenom češtinu, nebo to. No, co já jsem tady asi hodinu teďka na Václaváku a češtinu jsem neslyšel třeba. Češtinu jsem fakt ještě neslyšel. Máte teda nějakou speciální sortu lidí, o který si říkáte? Němce, jo? Já rád Němce, ale kluci říkají, že Němce neradí. Mě ne. Mě dali párkrát životy Němce. Já vždycky u Němců dvou euro. To už dělám 8 let, jo. Jestli mi dali 3x, 4x. Já vždycky u Němce dvou euro. Vždycky u Němce dvou euro. Nevím, jestli se mi líbíš. No jasný. Jsou prasata, no asi se mi líbí. No prasata to jsou, to je pravda. On asi se mi nějak líbí. Je to možný? Do toho se asi nebude pouštět. Jo, může to být. Může to být jen, jako, jak ty víš, komu se líbíš, a to je jedno, prostě ne, máš prostě, hele, říkám, zadařilo se mi tak, já říkám, jdu ještě kránu to zkusit. Jo. Napadlo mi asi 200.
A ono tři čtvrtě na 6 ráno. Říkám, už chodí akorát lidi na straně do práce, takže ty mi dají hovno. Víš, co myslíš? Já vám zdržím na chvilku. Říkám, ty mi dají hovno. Fiku, taky smys. Jdeme. Jdeme do prděle. Tři čtvrtě na 6. A už jsem se zvedal. Říkám, pojďme se no zvedáme, už tu deku jsem balil. A ještě frajer, pětíku. To je fajn. No a jak se bydlí? Jak se bydlí v Praze? Jak se bydlí? Skot je docela problém. Jo? Mají třeba už zabraný určitý lidi, že tam nepouští prostě jiný. Hlavně je to přeplnění tady beťákama s maškama, že vždycky tě všichni nejde. Nemá srdce, to vždycky. Když neznáme lidi, tak nemá srdce. Ale tam je křoví někde v prděli, to já říkám, tam tady se sklám to někde. Co tady Lens, ve Vrchlického? Zítra si pro chodíte tam? Já nebo jsem. To je nesmyslné. Já nevím, já se ptám. Já nevím, já se ptám, že jo? Já nevím, jak to u vás chodí. Ale ono i tady na okraji, stejně si tam nejde nějaký beziak, který tam nejde a mě taky vítě. Jo, jo. Takže radši když se spolu, když se znáte s lidma a spíte spolu. Já jsem rád, že mám garáž, bydlím s cikánama. V pohodě? Jo. Bydlím se spolu, pejdu míru. Jo. Dobrý, že tak. Někam se zašít úplně do prdele prostě. No asi no. Jo. To je zpravdu. Parádu. A chodíte třeba do bytovek? Někam dolů? K výtahům? Do bytovek? Pod schody? Třeba? Do sklepů? Bylo to na jeho kruce. Já vím, proto se ptám. Omezování ovnů. Já vím, že kámo za to seděl mi lidmi. No jdu tam občas. Když je zima, ne? Předpokládám. Nebo ne? Když je zima a potřebujeme si to... Ulevit. Jo. Jasný. A v zimě? No to je právě. V zimě spíš, jasně, ty máš garáž. A ty v zimě? Jo, super. A uživatelé jste? Jo. Takže jak to u vás funguje? Abyste sehnali třeba peníze. Když se zbudíte, ráno se zbudíte, tak jdete prostě jdete žebrat. Ano. My neumíme dělat kvůli stvapení. Jo, v pohodě. Hele, a když si vyděláte na tu dávku jednu, tak hned jdete si pro ní třeba? Ano, samozřejmě. A pak už jsem na to. Pak už můžeš. Stačí ti to na celý den? Na celý den stačí jedna dávka? Co bude, jestli to máš prášku, to je úplně. Víš co, to není jako hrát, že si to musíš za x věcí. No a pak jsou lidi, kteří si dávají prostě velkou dávku nějakou, ne? To je zbytečné. Je to zbytečné. Jo, to už je nás. To už je nás. Já si k tomu perníku, to je prostě pár tisíc, třeba za den. Tady na centru. Pár tisíc za den u perníku. Tady v centru určitě. Tady v centru. Myslili, stačíme s pár fotkami. Tak jasný. Myslili, stačíme. A jsou tady, nebo vy ty lidi asi už znáte, ne? Který prostě mají a dávají. Samozřejmě. Jasný. A jak jste k tomu vlastně přišli? Že někdo jako zkušenější vás k tomu přived? Jo, samozřejmě. Kamarád mi poradil, jdi kleče tam, kde se cítíš dobře. Kde se cítíš dobře, ten platní a tam buď. Mhm. A tam to zvyknul. Tam potom přijde ten dotyčnej a zeptá se, jestli nechcete. Jo, tak to taky jo. Tady už ty lidi vidějí, prostě jde smáno, že vyjde zpětě kaři. Prostě vidějí, prostě už se znají sami, prostě nebojí. Lidi už to pochopili, že buď tady je třeba, nebo tam, tak by to bylo, ale to jenom prostě takhle. Už vidějí, prostě jde smáno. Jo. A ty... A otázka po peníze, nejvíc. Samozřejmě, to je jasný. A co pro turisty? Dávaj. Dávaj balíčky. Balíčky? Jaký balíček? Takže ty kluci to mají jako školní práce, ty debily to... Takže se jenom trávu. Jenom trávu dávají, nic, žádný jiný drogy. Ne, nemůžu si tak vlastně nestydí se tady. A slyšel jsi někdy o tom něco? Ne. Ne? Neslyšel bych, že by dělal nějaký turista třeba maximálně možná upeč. A ani to si nejsem jistý. Ne, jestli turista tobě dá. Ale jestli že turista chce? Jo, samozřejmě chce. Jo, normálně třeba za tebou přijde, hele, nemáš. Samozřejmě. Fakt jo? Samozřejmě. A chodí Češi nebo turisti cizí, prostě cizí národnosti? Oboje. A kdo pan nejvíc, nebo mluvící nejvíc? Jakým jazykem? Němci, anglicky, Francouzi? Anglicky. Jo, třeba tím Němců nějaký ty prázdniny, jaký to je ranec. No. Angličtinu neslyšíš. Jasný. Já jde co dobře. A pak zase... Jde co dobře. Pak zase... No. Pro mě spíš to je spíš jako... Ty prázdniny jdou to, tak pak už tady slyšíš to. Mhm. No nejlepší jsou ty, jak se jmenou.
si zpytej, jak dáň. Dáň, jo. To jsou hovada. To je fakt. Jenom radši dál taky ruce a dostal penalty. Jo. A užíváte každý den? Jak se to může jít? Každý den. Několikrát. Několikrát, jasný. Jasný. A jak jste k tomu vůbec přišli, že jste do toho šli? Jako slepý byl bolce. Nápad. Prostě jednou jste to zkusili a už jste v tom byli. Ne, jednou to nebylo. Ne? Nebylo to jenom určitě. Kolega říká, že jo. Tak si dám pondělí. No dobrý, tak si dám ještě v pátek. No. Tak si dám pondělí, středa, pátek. Jo, jo. Nebo víkend nejvíc. Jo, jo. Pondělí, středa, pátek, nazdar a... Tak a už, týden, to, a už to jede. Nemůžu mít závislost na nějakých takových lepších. Tři měsíce v tom jedeš, jo? Ne, tři měsíce, aby byla závislost. Jo, tři měsíce, aby byla závislost. Já jsem to zjistil po delší době, protože tak makal jsem všechno, měl jsem peníze, chodil jsem do práce, dobrý, v pohodě. Hmm. Nejsem debil, nebudu závislý na nějakých pračkách, nejsem debil. Hmm. To nemůže být závislost. No, pak mi padá v lékárně, že ty pračky nebyly. No. A tobě se stalo co, že jsi skončil na ulici, hele? Mě prostě jeblo. To je prostě jeblo. Jakože nespravedlno, jakože mi seberou noty za něco, co, za nějaký kanabis, který teda nekouřím, já nevolím. Já jo. Toho mám schizí a depresi, takže. Jenže jak mi to zmrdě kouřili po autě, kámoši. To se nadýcháš, jasný. A dobrý, a už to v té krvi bylo. Mm-hmm. No, nespravedlnost, jeblo mi z toho, víš co myslím. Zdar. Ale nechci mi kabařeno. Přibyj na komeře? Přibyj na komeře. Ne, co jsme... Tamhle máte, pak se můžete podělit. Ne, nevím, pojďte, já už nevím. Prvěle. Kolik zimna? Cože? Kolik zimna? Litr, dva litry piva. No, proto se tomu nevyjíbám, vole, víš co myslím. Mhm. No, nicméně, vole... Ještě v interviu, vole... Nicméně... Počkej, no. Nicméně nespravedlnost, je bylo mi toho dobrý. Přišel jsem o práci, protože jsem dělal řidiče hlavně, tak říkám dobrý. Promluvíme. Jo, promluvíme, OK, když bude čas. To mělo být cenný. He, kolega hodně mluví, co? Promiň, že ti skáču do řeči. Ty jsi takový, že hodně rád mluvíš, ne? Ani ne, právě. Ne? Ty jsi se docela rozpovídal. Jenom, že jsem se nachlastal asi dobře. Hele, a kde si dáváte do žíly? Kde? Někde v ústraní, kde... Jako nemyslím na těle, ale jestli někam zalezete asi, prostě samozřejmě. Do parku... Jo, tamhle třeba taková opustení doma, dneska. Nebo na plouře si zalezem do takového. No, tady taky jo, no, tamhle říkáš. Kousek, tady ne, já buď na plouře. Když jsem zubem, takhle ulička a tam... Jo, nebo tam taky, no. To je dobrá ulička, to. Tam je dobrá, tam si jaký doček. Jako ne, já tak nejsme z těchto právě, co tyhle debilové, co se tady stoupnou a... Nebo to jo. Prostě na veřejnosti to neděláte. To po sobě neutvíjí, tak je odhoděj tu, který vyděláváme. Oni to nezapu. Vyděláváte těžký peníze, co? No, těžký to určitě, tak bych to nazval. Dostačující pro vás, ne? Nebo byste brali víc, ne? Jakdy. A doufám, že už na půl. A jak poříkáte drogám? Máte nějaký specifický označení? Spousta slov. Spousta má slovy. No, každá věc má svůj název. Řekni nějaký. S-ko, R-ko, P-čko, L-čko. Já beru jenom S-ko, jenom písmena má, prosím, jo. No, většinou jsou takový zkratky, no. Prostě P-čko je první, to je S-ko. Aha. S-ko, co, já vím, S-ko? S-ko je Subotex, R-ko je Revotril. Subotex? Subotex, S-ko. To slyším poprvé, co to je? Subotex, to je náhražka. Ty prášky, co berem právě, ne, to je náhražka. To je náhražka heroidu. Fakt jo? No, asi no. A měl bys to cucat půl jazykem, ale my to necucáme. Vy to rozředíte, natáhnete a vrazíte to do žíly? Jo? A v lékárně ho prodávají, předpokládám, na předpis. Jenom na předpis. Modrý dostane. Ne? Musí být zařízený prostě moderatora a musí být i psychiatr zároveň. Aha. Ten doktor si vysílal. Jo? No, ale vy to nemáte od doktora ten předpis, ne? Vy ho... Vykupujeme čerčentrum, většinou. Aha. Já už nemám dlouho doktora. No, hele, a chlapi, jak to děláte s hygienou? Taková oživá otázka. Špatně. Pojď se to. Jako musím říct, že vy nejste cítit tolik. Já třeba vás necítím. Ale já se cítím. Jako ne tolik, jako jiný.
Dneska jsem se ne tolik jako jiný. Dneska si se omyl. Ne, to je dobrý, nemusíš. Ne, počkej. Nemusíš, dobrý, já ti věřím. Včera jsem si koupil celý, já mám dětskou vaničku. Víš, no. Ty vole, nikdy se podívej, já jsem hubený, já si dojím. Co tam lezeš, jasný. Tak já si vemu ten. Já si druhou na děl. Porajou se, já jsem jel doma. Mám dvouvařič normálně. Takže si ohřeješ vodu normálně a umejš se, super. Do dětský vaničky si vejdu. Dobrý, dneska jsem se nemil, a včera jo. Jo. A to je aspoň jsem se dneska... Jo, já teď říkám, že nejste cítit tolik, že jo. Protože okolo nějakého vašeho parťáka projdete a je to... Věřím ti, tak ty vole. Okolo nějakého prostě vašeho parťáka projdete. Tady. To už neukazuju radši vůbec, vole. Na kameru vůbec ne, ale. To? Ne, dneska už jenom tak... Vidíš Kenza. Víš, dneska už jenom tak zběžně. Vidíš Kýle. Jo. Tam hodí, tam je. Cože? To byla ta fuděl a šel jsem ven. Co mi ukážeš? Co máš v tašce? Ukáž. Ty budem dělat rozhovor asi. Já už nemám pivo, já už jsem to dal jim. Ne dneska. Jindy. Mluvíme, jasný. Jasný. A ty jsi taky tady jenom na Václaváku? Jindy. Jindy, abych věděl, kde tě najdu, že jo? My jsme všude a nikde. Všude jste a nikde. My jsme všude a nikde. No asi. No nikdy se na všude samozřejmě. Tak co máš vevnitř? Máš tam různý věci? Různý věci. Prodáváš nějaký věci? Jo. Hele chlapi, já vám děkuji. No, tak jsem se musel rozloučit s chlapcema. Pač někam pospíchali. Nerad jsem to dělal, co jsem teďka udělal, protože nemusím tu společnost. Ale víš, jak to u nich chodí, nebo nevím, jestli to víš, ale prostě dáš, dostaneš. A mě hrozně zajímal rozhovor s nima nějaký. Takže jsem jim dal petku piva za 30 korun, 2 litry, hele, byli šťastný. Pokecal jsem s nima, půl hodiny jsem tam s nima strávil. Fajn. Kluci byli ochotní, jsem rád, že jsem nenarazil na nějaký takový ty debily, vyloženě. A musel jsem jít teda. Teďka jsem, jestli to je Opletalová ulice, nejsem si jistý. Ale borec mi tam ještě jeden odchytil, když jsem odcházel. Docela šišlal. A takhle mu tady z předloktí, nebo z toho kloubu, z loktu, tekla krev, no. Takže hádej, co asi měl, že před chvilkou. Počkej, to byl vlastně ten, co jsem ho tam viděl, mota ten. Alobal. Stopro. No, ale proč to říkám, tak si mě tam odchyt. A povídá mi asi, jak byl nafrčenej. Ale musel jsem vypnout kameru už. Povídá mi, hele, klidně s tebou dám nějaký interview. To jsem takhle řekl, dám s tebou interview. A můžeš se mě zeptat, na co chceš. Jak to tady funguje, jak tady fungují drogy. Ukážu ti klidně varny, kde vaří drogy. Zavedu tě do skvotů. Ale říkal, no, měl bys mít asi skrytou kameru, jo, jestli to chceš natočit. A aby upřímně mě vzal do varny drog, no na to se mám až moc rád teda. A navíc tento kanál není o vaření drog, není o diskuzi s bezďákama, ale chtěl jsem ukázat prostě Prahu trošku jiným světle, než si všichni malujou, jaká je krásná, což se mi asi podařilo, hele hasiči jedou akorát, což se mi snad podařilo. No, ale byl neoblobnej. Chtěl vědět, kdy přijdu zas. No, tak jsem mu to řekl, kdy přijdu, ne? No, tak ať čeká. Ať čeká. Stejně nemá co na práci. Potom, počkej, já jdu zpátky. Já jsem chtěl jít tamhle na konec ulice. Tady by měli být měšťáci, jo. Tady by měli mít měšťáci základnu. To musíš znát určitě z jednoho videa. Nebo z jednoho videa, od jednoho youtubera. Děkujeme. Tak je tady velice rád štval, tak se tam chci ještě jít podívat, jo. Jak to tady vůbec vypadá na živo. Tak za chvilku se uvidíme. No, borcí. Tady jak je ta tma, jak vidíš, tak začíná Sherwood. Sherwoodský park. A jak jsem se zbavil tamtý osoby,
Jak mi říkal, že bych chtěl interview, tak nerad bych ho zase potkal. Upřímně. Takže do toho šarů se moc nechce. No a aby bylo vidět, že tento kanál je o enduru a o motorkách, tak jsem tady něco zahlídl, hele. Sice ne přímo enduro, ale 701 supermotu od Husqvarny. Jako já už jsem nad ním taky přemýšlel. Musí to být na ní pěkný jet. Pěkný, nebudu tady obstávat, aby si nemysleli, že ji chci čmajznout. Ale jak jsem říkal o té paní s kočárkem a s dítětem a s kamarádkou, jaký tady etnická národnost zvala, tak teď půjdeme okolo něho, jo? To je on. Takový velký, nechtěl bych, aby se proti mě rozběh. Jdu za Němcema, tak je to dobrý. No, tak si to viděl. Nechci se zabývat dál Prahou, nechci se zabývat dál bezdomovcema, nechci se dál zabývat jinýma etnickýma národnostma. Jinak z toho Černocha se tam šel strach, on se potom rozešel vedle mě. Docela rychlým tempem, aby mě dohnal, nevím proč teda, vedle mě, no jo, ne za mnou, vedle mě. A jsem si říkal, ty krávo, viděl kameru, asi ne, tak si říkal, co to je. No a naštěstí je to v pohodě všechno. Já jsem spokojený. Půjdu na stranu, abych měl klid. Hele, metro, vole. A no, tak si viděl Prahu trochu jinak. Doufám, že se ti to líbilo. A doufám, že už tady nebudu. Jak jsem řekl v jednom videu, nebo ve více, skurvená Praha. Nazdar. Užívej si den, večer, ráno, podle toho, kdy si to pouštíš. Nezapomeň dát hvězdičku, tyhle. Palec nahoru, odběr. A určitě zanech nějaký krásný komentář.